vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Následující díl je určen především milovníkům módy. Dámy, nenechte si ujít. Gotika sebou přinesla módní výstřelky. Ne, že by se do té doby lidi nefintili, ale nebylo to jaksi ono. Lidé už neobraceli své myšlenky jen k Bohu, ale začínali se věnovat také sami sobě. Tedy hlavně ti bohatší. Ti méně urození chtěli své nadřízené napodobit, ale moc se jim to nedařilo. Ale ani urození to neměli jednoduché. Každý nemohl nosit, co se mu líbilo. Každá barva nebo tvar čepce něco znamenal. Čím větší špičky u bot, tím větší úcta. Největším fintilem však byl král Václav IV. On sám však už jen nejvíce obdivoval velmi sporé oblečení, zvláště u lazebnic. Lidé, tedy hlavně urození, se začínali zajímat čím dál víc o sebe, o své pohodlí a také zábavu. O tu se na dvoře Václava IV. Postaral kouzelník Žito. Jeho bezbožné chování však bylo potrestáno. Věřte, nevěřte, odnesl ho prý čert. Ale ani další hříšníky nemine trest. Hejskům brzo budou krátit kníry a ženám stříhat kadeře odaní křesťané, kteří ponesou jméno po svém učiteli. Husité.